a je to z unboxing z nového foťáku Ricoh VG50 a je to se mnou Prapatrik. Ahoj. A jdeme na to. Takže tady máme pozdro k samotnému foťáku, manuál, záruční hlouposti a tutoriál, jak se vše využívá. A tady jsou věci k tomu vevnitř. K tomu je karabinka. Objektivovou čočku, protinárazovou. Co tady máme tady tohoto fešáka? Tento foťák obsahuje videa v 60 snímkách za vteřinu na kvalitu HD. Mám byly 1280x720. Potom to obsahuje videa i v snímkách 30 snímků na Full HD. Záleží, kdo co si vybere. Má to fotky v kvalitě 16:9, čiže krásný čistý obraz. A je vodotěsný do hloubky právě krásných, úžasných 12 metrů. Potom dále, co jsme si už k němu navrch dokoupili, je 32GB právě SSDčko, malinký micro SD a dokáže hodně fotek to tam chovávat. Je nárazu zdorný, i vodotěsný a i odolný vůči prachu. Ze spoda má právě montážničku na podstavec nebo selfie tyč, kdo by si k tomu potom extra bonus by dokoupil. My jsme to udělali, my si to postupem času dopořídíme. Potom dále obsahuje, to zhledáte už do té vody, právě speciální ochranný opasek, který vám to umožní lépe ve vodě udržet, aby vám daný přístroj právě nezmizel. A já se kouknu. Jo, tady je už jenom záruční list a pozdro toho mikroSDčka. Tento foťák se hodí hlavně na nějaký náročnější tury, takovýto věci, a nebo na focení a točení na dovolenku. Je cenově dobře dostupný za cenu 5500. Určitě ho každému doporučujeme. My ho máme společný, rádi občas někam cestujeme, tak aby jsme pro vás mohli tvořit kvalitnější content, když někam se odbolíme, někam jet. Udělat z toho nějaký sestřih. Doufám, že se vám video líbilo a společně při dalších videích se na vás těšíme tady s Prapatrikem. Ahoj! Ahoj!